Dělej, stáhni se. Stáhni se, oni pojedou v tom stroji. Musí jít leto. Je to moc hezký, že jo? Krát dlouho trvaly ty mikrofony. Radši odvrtěte. Pozor, děti, udělejte tady velký místo. Tudy poletíme. Tak, správně. Já to co nevím. To je ono. Já děti. To je ono. Jdeme nakupujeme. Už nejde. To je dneska za brzdy. Odletáme, bratři. Odletáme. Založte všechno potřebné. Vyčistěte písty. Jste připraveni, bratři? Teďka odlétáme. Já bych se nám koupila buchtu. To je skvělý, potřebujeme nějakou energii na cestu. Bratři, pozor, odbržďují. Zapněte výstražné zvonky. Přátelé, mějte se krásně, krásný Vánoce, šťastný nový rok, my odlétáme. Nasledanou, mějte bratři, já jdu za váma. Pomalu, pomalu, děkujeme. Děkujeme, pozor. Pomaličku, pomaličku. Bratře, pomaličku. Oni mi zase ujedou. Bratři, já nemám pojistku. Povinný ručení. Wow. A je ale kej. Tam to, tam letí. Nepadá, letějí tam. Zatím letějí tam. Je tady nepořádek. Podletěli do hajzlu.